Dobrý den, milé dámy, milí pánové. Je to úplně poslední živé vysílání z řady webinářů projektu SIPO Národního pedagogického institutu České republiky. Všechny vás zde srdečně vítám a jsem moc ráda, že jsme se i dnes sešli v tak hojném počtu. Ale nebojte se, nekončíme. V Národním pedagogickém institutu budeme připravovat webináře i nadále, nově pod hlavičkou projektu Curriculum a včas vás budeme ovšem informovat. A nyní mi dovolte přivítat lektorku dnešního webináře, paní Adélu Hufovou. Dobrý den, Adélo. Krásný dobrý den. Srdečně vás tady vítám, jsem moc ráda, že jste přišla a přijala naše pozvání. A jsem moc ráda, že právě vy povedete tento závěrečný webinář, protože stojíte společně s kolegy z pracovní skupiny za celou sérii webinářů pro společenskovědní vzdělávání a bez vás a vaší pomoci bychom jen těžko mohli odvysílat všech 18 témat. Vy jste pro nás na dnešek připravila webinář Metody kritického myšlení a metakognice nejen ve výuce dějepisu. Já než vám předám slovo, tak na vás prozradím ještě několik málo profesních informací, jak jsou účastníci zvyklí. Vy jste absolventkou pedagogické fakulty Univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem, kde jste vystudovala obor český jazyk a literatura a dějepis pro střední školy. Nyní působíte na základní škole Dubí, ale jste také koordinátorkou projektu Dějepis Plus, dále projektovou metodičkou na Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem pod vedením pana docenta Jaroslava Říčana, kterého jsme tady také díky vám měli na webináři. Zároveň vedete učící se komunitu, která vznikla na Teplicko-Ústecku a dlouhodobě se věnujete tématu metakognice a kritického myšlení, což je dnešní téma, na které se moc těšíme. A co je pro nás nesmírně důležité, jste předsedkyní kabinetu společenskovědního vzdělávání projektu SIPO a místopředsedkyní Národního kabinetu. Já bych vám chtěla za celý tým moc poděkovat za tu úžasnou a milou spolupráci. A než vám definitivně předám slovo, tak bych jenom požádala účastníky jako tradičně, aby své dotazy, které později na závěr webináře zodpovíte, pokládali prostřednictvím ikony QAA. A průběžnou komunikaci a průběžné reakce pochopitelně mohou sdílet na chatu, tak jak jsou zvyklí. Tak ode mě je to už úplně všechno. Já vám předávám slovo a všem přeji, aby si dnešní závěrečný webinář krásně užili. Děkuji moc. Tak já prvotně bych též chtěla poděkovat za to, že jsem mohla být součástí Národního kabinetu a být součástí právě skupiny webinářů, protože spolupráce s vámi se všemi byla naprosto skvělá. Takže i vám patří za mě velký dík. Jinak, ještě o mě, než přejdu k prezentaci a k tomu, co bych vám dnes chtěla představit, tak prvotně tedy učím na základní škole Dubí 1 a učím nejen impactní žáky, ale i žáky se specifickými poruchami učení, žáky s lehkou mentální dysfunkcí a též žáky z vyloučených lokalit. Nyní jsem třídní učitelkou v 8. třídě. Právě těchto dětí tato třída je velmi osobitá. Nejen, že zde tady mám 10 intaktních žáků, ale i 5 žáků se specifickými poruchami učení, 3 žáky s lehkou mentální dysfunkcí nebo NP a žáky s vyloučených lokalit. Dokážete si představit, že práce s nimi je velmi zajímavá a pestrá. A prvotně bych chtěla říct, že právě i toto všechno, co vám dnes budu říkat, tak lze s těmito dětmi vlastně, nebo pracovat s těmito dětmi i na základě metodického myšlení. Právě díky projektu s panem docentem Říčanem naše děti byly různě testovány formou právě metod kritického myšlení. A v podstatě, když jsme dělali pretesty a posttesty, tak naše škola nebo děti, tato třída dopadla z toho všech, nebo z těch všech škol, že ten posun byl opravdu veliký. Takže myslím si, že právě práce s metodami kritického myšlení smysl má pro velkou škálu všech dětí. Jinak bych vás tedy chtěla také přivítat, milí členové SIPA. Vítám vás na dnešním webináři, který je tedy zaměřený na metody kritického myšlení.
dnešní webinář nebude příliš teoretický, ale spíše se budeme soustředit na praktické využití těchto metod, především ve výuce dějepisu. Ale myslím si, že některé ty pracovní listy můžete využít i v jiných předmětech, třeba v literatuře nebo v občanské výuce, výchově, nebo popřípadě i ty metody vlastně můžete napříč předměty využívat kdekoliv, třeba v zeměpise a tak dále. V prvním krátkém bloku bych teoreticky představila některé metody, a posléze bych pak přešla už k té praktické části, kdy vám na svém vytvořeném portfoliu a portfoliu svých kolegů ukáži, jak se dají tyto metody využít ve výuce. Dále také po skončení webináře, pokud samozřejmě budete mít zájem, bude to mé portfolio k dispozici, takže je to vlastně portfolio, které se skládá z 8 pracovního portfolio, je též metodika pro učitele a můžete ho využít v rámci svých hodin. A nyní tedy můžeme přijít již k prezentaci, kde si na začátku řekneme jenom pár teoretických otázek některých metod a pak už bychom vyloženě přišli k té praxi, kde vám pomocí těch pracovních listů vlastně budu ukazovat, jak může takováto výuka vypadat. Takže prvotně jenom ve zkratce, co je vůbec to kritické myšlení? Tak metody kritického myšlení v podstatě aktivizují myšlení žáků, motivují je k přemýšlení a k učení. Žáci jsou v podstatě aktivně zapojováni do učebního procesu. A co je ta metakognice? Tak v podstatě ta pomáhá žákům monitorovat a řídit soubor vlastních myšlenkových obsahů a procesů. V podstatě metakognice je poznávání toho, jak člověk poznává, jak se učí. Protože oni tak nějakým způsobem nejen ty metody tvoří, ale pak i nějakým způsobem metakognitivně přemýšlí. Tady vidíme škálu metod kritického myšlení, jich opravdu hodně. Některé jsou více známé, některé jsou méně známé. Já tady v dnešním webináři jsem si připravila spíše ty metody známější, jednodušší, které lze využít právě pro práce se všemi dětmi, nejen třeba na středních školách, na základních školách, kde učíte interaktní žáky, ale i právě ty děti, které mají třeba nějaké poruchy specifické učení nebo jako mentální disfunkci. Dneska se budeme bavit hlavně teda o myšlenkových mapách, brainstormingu, podvojném zápisníku nebo deníku, o metodě insert, o metodě rybí kosti a tak dále. První metodou, která je vlastně moje velmi oblíbená, je brainstorming, popřípadě myšlenková mapa, protože obě tyto metody jsou nástrojem pro aktivní zapojení žáků. Ráda tuto metodu dávám na začátku hodiny, kdy pomocí právě brainstormingu aktivizují žáky a také se dozvím vlastně, co o tom daném tématu vědí, popřípadě nevědí, posledně se s touto metodou dá dál pracovat. Pokud jsou i žáci schopni kriticky přemýšlet o daném tématu, mají nějaké povědomí, pak doporučuji spíše využívat myšlenkovou mapu, která již pracuje se vztahy mezi pojmy. Tady vlastně na obrázku už vidíme myšlenkovou mapu. Ta pracuje právě s pojmy, že je dále rozšiřuje. Druhá metoda je takzvaná metoda insert. Je to vlastně technika založená na využití značek. Tato metoda je dělá právě u dětí se specifickými poruchami učení a lehkou mentální dysfunkcí, kdy pomocí právě značek, mínus, plus, otazník, oni řeší v daném textu, čemu rozumí, nerozumí, zda je pro ně informace nová, nebo vůbec ty slova nebo danou větu neznají, nerozumí. Podobná metoda je i metoda semaforu, kde nepracujeme se značkami, ale pracují právě s barvičkami, červenou, žlutou, zelenou a potrhávají věty nebo slova, kterým rozumí,
nerozumí, nebo jsou pro ně nová, rozumí z části a tak dále. Já i tuto metodu ráda využívám při filmových dokumentech. S dětmi velmi rádi sledujeme Slavné dny, taky taková aktivizující metoda, nebo úvodní taková metoda na začátku, kdy dětem tento dokument pustím a prvotně předtím chci, aby právě napsali si do sešitu mínus, plus a otazník. A mínus pro mě znamená, co třeba negativního v tom dokumentu skládli, aby napsali, plus, co naopak beru jako pozitivního v tom daném dokumentu, jestli tam je něco a otazník, co se dozvědělo, nebo co je šokovalo, co předtím nevěděli. Takže i takto v podstatě tuto metodu můžeme využít. Tak, dalším metodou je clustering, což je asociativní metoda, kdy děti vlastně pracují s asociacemi, zapisují paprskovitě informace tak, že doprostřed se napíše ústřední problém a postupně se zapisují jednotlivé sériové řady. Ty řady můžou být různorodé. Může to být série, nebo to může být centrovaná asociace a tak dále. Velmi oblíbená zase metoda kritického myšlení je kreativní abeceda. Je to velmi jednoduchá metoda, kdy vlastně ta metoda spočívá ve vypsání si všech písmen abecedy a následném zápisu pojmů k hlavnímu tématu. Tady vidíme praktickou ukázku o zámořských objevech, kdy vlastně děti pak zapisují, co si třeba všechno pamatovali z tohoto tématu, co začíná na A, B, C, D a tak dále. Samozřejmě nikdy abeceda nemusí být celá, protože třeba na Q, často na dvojité V třeba, že jo, nemusí na ty dané události nebo pojmy. Další metoda kritického myšlení je rybí kost. Tato metoda je opět pro mě velmi oblíbenou technikou, kdy je používán v podstatě brainstorming, během něhož jsou hledány všechny potenciální zdroje problémů. Takže děti mají nějaký text a poté oni na ten text mají díky metodě rybí kosti vytvořit otázky. Opět v této metodě jsou úspěšní i žáci z SPU či LMP, alespoň částečně jsou schopni vyplnit nebo dát nějaké ty otázky. Nyní máme metodu dvojitého zápisníku, neboli také podvojného deníku. Je to metoda, která umožňuje čtenářům písemně monitorovat porozumění textu. Může být formou jak citace z textu plus komentář, což vidíte v prezentaci, anebo to třeba může být i moje zápisky na levé straně a zápisky mého spolužáka na pravé straně, kdy pak děti vlastně spolu můžou nějakým způsobem kooperovat. Další metodou je pak skládankové čtení. Technika je vhodná při četbě společného textu, kdy nějaký text je rozdělen na několik částí, záleží, kolik skupin máte. Tuto metodu, nebo je teda tato metoda vhodná pro skupinovou práci, kdy každé skupince rozdáte část toho daného textu a pak už záleží na vás, jakou formou zvolíte, jestli třeba mají z toho textu zkusit vyčíst, jestli je to úvodní část, nebo je to střed, konec, nebo třeba dotvořit příběhy. To už záleží na učiteli. Poté tady máme metodu Kornu-Stemplí, kdy se jedná o efektivní, čitelný a snadný způsob zápisu informací a jejich výtahu z textu. V podstatě se jedná o výtah. Metoda umožňuje identifikaci klíčových bodů z textu, učebnic, přednášek, ale i pracovních listů
a zpřehledňuje získané informace. Za mě je tato metoda už poměrně náročnější, vhodná teda do tříd, spíše pro intakní žáky nebo pro studenty středních škol. Ale i uvidíte, že takovýto pracovní list touto metodou vám ukáže. Tak. To byla teorie. Chápu, že už je poměrně dost hodin, že teorie nikoho moc nezajímá, takže půjdeme na tu praktickou část. První pracovní list se týká Washingtonské deklarace. Záleží, kdy vlastně tento pracovní list žákům dáte, jestli dáte v době, kdy je to bude pro ně nové téma, nebo například jako nějaké shrnutí nebo opakování tématu, kdy budete probírat úvod vzniku Československa. Takže tady vidíme metodu právě semaforu, není to úplně inzert, kdy vlastně teda žáci si během čtení vyznačují pasáže textu, potřebují k tomu tři barvy, například zelenou, žlutou a červenou. Červená značí, čemu nerozumí, mají zakroužkovat nebo podtrhnout buď celou větu nebo slovo. Žlutá, že třeba té otázce nebo té větě rozumí jenom napůl a zelená, že čtenému textu rozumí celému, je pro ně snadný. Často se setkávám v hodinách s tím, že děti mají všechno zelené, protože se s tím nechtějí nějak zbytečně zdržovat, ale pak zjistím, že třeba nerozumí některým slovům. Když se jich pak zeptám, co je iniciativa nebo parlamentární, popřípadě všeobecné právo a tak dále, nebo církev bude odloučená od státu. Chápu, můžete učit ve třídách, kdy děti vůbec nemají pastelky, takže si můžete zvolit variantu, kdy budou třeba potrhávat, něco kroužkovat a tak dále. Tak. Posléze pak už přejdeme právě k úkolu číslo 2, kdy tyto úkoly už jsou takové metakognitivní, hlavně to 3B. Úkol číslo 2 je v podstatě odpovědět na to, proč si právě nerozuměl tomu, co jsi zatrhl jako červené, tak tam žáci mohou uvádět, že je to třeba dlouhá věta, neznámé slovo, proč si právě rozuměl tomu, co jsi zatrhl jako zeleně, tak to jsou informace třeba, které znám. Říkala to samozřejmě paní učitelka, protože my si všechno pamatujeme, co říká paní učitelka, a že to bylo třeba i jednoduché pochopení. Nebo proč si právě z části rozuměl tomu, co jsi zatrhl jako žlutě. Například, že tam bylo slovíčko v té větě, kterému jsem nerozuměl, tak pak jsem ani nerozuměl celé té větě. Třetí úkol, 3A, tak ten je jednoduchý. Tam vlastně žáci mají ve třech bodech shrnout, co se dozvěděli z deklarace o československém státu. Tento úkol nevnímám, ani mý žáci nevnímají nějak složitě. Každý tam vždycky něco napsal, že třeba Československo bude ideály demokracie, jako je svoboda slova, vyznání, tisku, anebo také, že bude všeobecné hlasovací právo pro ženy, kde opět tady může klidně vzniknout diskuze, protože ne všechny státy samozřejmě po první světové válce měly všeobecné hlasovací právo. Můžeme se zde zeptat, jaký stát třeba měl jako poslední toto hlasovací právo, kdy vlastně přijdeme k tomu, že to bylo Švýcarsko, což pak třeba také vede k diskuzi. A pak 3B, to už je náročnější metoda, velmi jako metakognitivní, kdy právě mají sformulovat alespoň tři otázky, na které si ještě nedokážeš odpovědět. Zde teda chci říci, že skutečně jako formulace těch otázek je náročná. Náročná i pro intaktní žáky. Takže samozřejmě tady jde i o zapojení učitele, aby těm žákům pomohlo, třeba jim dal nějaký první motiv k tomu, že třeba budou mít stejná práva všechny národnosti, které žijí v Československu,
ze kterých zemí se bude skládat budoucí Československo a jiné. Vždycky svůj pracovní list se snažím nějak i motivačně vytvořit a vím, že děti mají rádi obrázky, mají rádi karikatury, mapy. Je to pro mě poměrně snadné, takže tento pracovní list je obzvláště fotografiemi třech mužů, kteří právě patří vlastně k Washingtonské deklaraci, byli součástí vzniku Československa. Máme tady Eduarda Beneše, Milana Rastislava Štefánika a Tomáše Garrigua Masaryka, s tím, že my aspoň takhle můžeme zjistit zpětnou vazbu, jestli si vůbec něco žáci pamatují o těchto osobnostech. Protože vlastně už v té době, kdybychom dávali Washingtonskou deklaraci, tak ty tři pány bychom měli zmínit. Pokud se jedná o hodnocení, tak záleží samozřejmě, jak dlouho s dětmi pracujete v rámci kritického myšlení, metod a metakognice. Já třeba žádnou otázku nehodnotím jako špatně. Cokoliv oni vymyslí, tak nějakým způsobem to řešíme a vždycky přijdeme vlastně k nějakému závěru, že ta otázka, když je sformulovaná pak jinak, tak ji lze použít. Důležité přece je, aby když vidíme, že ty žáci tomu věnují té aktivitě nějakou pozornost a berou ji seriózně. No. Další pracovní list se týká vyhlášení Československé republiky 28. říjen 1918. První aktivita spočívá v metodě brainstormingu, kdy teda tato metoda je skupinová technika zaměřená na generování co nejvíce nápadů na dané téma. Takže pouze oni mají říkat pojmy, slova, která se vztahují k 28. říjnu. Stane se, že samozřejmě někdy jsou tam slova, která tam absolutně nepatří, ale já je tam nechávám. Nechávám je a vždycky pak diskutujeme, proč je tam napsali. Nestane se to vždycky, ale někdy se stane, že pak i pochopím, proč třeba ten daný pojem tam ty žáci dali a v podstatě i měli pravdu. Takže opět jako extra nehodnotím, když je to na začátku, když by to bylo samozřejmě bráno součást písemky, tak bych to dělal jinak. Ale já záleží, jak ten list pracovní beru, jestli na začátku tématu nebo na konci. Protože já už třeba i někdy dětem dávám tyto pracovní listy nebo podobně sformované pracovní listy jako písemky na konec probraného tématu. Takže tady stačí, když se objeví jméno jako samostatnost, muži 28. října, ale třeba i Praha, Masaryk, Beneš, Štefánik, v podstatě i první světová válka. Tato metoda je dle mého názoru velmi jednoduchá. Ráda ji dávám na začátku hodiny, je to pro mě aktivizační metoda, v podstatě i taková motivační, kdy aspoň vím, co děti vědí nebo nevědí, protože přeci jenom jako o vzniku republiky už se učí v 5. třídě během vlastivědy. Takže už něco je jméno jako Tomáš Garrigue Masaryk, Eduard Beneš, by trošičku ty děti měly znát. Tak, jinak prosím vás, všechny ty pracovní listy, které vám nyní ukazují, pracují primárně s nějakým textem. Buď historickým, nebo didaktickým, že byl trošku přeměněn, ale vždycky vychází z nějakého textu. Tady máme tedy text, který se týká vzpomínek Aloise Rašína, kdy děti si přečtou text a právě mají vytvořit pomocí rybí kosti otázky, na které se v tom textu dá, nebo v tom textu se dají najít odpovědi. Takže tady pak můžou zaznít otázky typu
kdo dělal pořádek v Praze, kam přijel Rašín a spol, kdy byl vyhlášen samostatný československý stát, jak vypadala Praha v den vyhlášení samostatnosti. A také nezapomenout na hlavu rybí kosti, kde je tam to proč, i to můžou žáci doplnit a vytvořit otázku. Takže to je pak necháte samostatně udělat s tím, že tento text nečteme společně, právě si ho přečte každý sám a tvoří svou rybí kost formou různých otázek. Tak, posléze, co je vytvořena rybí kost, tak opět přicházíme k trošku metakognitivní úkolu nebo metakognitivní dovednosti, kdy žáci mají vytvořit skupinu, tady je teda skupina, protože to bylo na začátku, kdy jsme se vůbec s těmi metodami seznamovali, ale nyní bych možná tvořila jen dvojice a vaším jejich úkolem bylo dotvořit otázky, které nebyly schopni sami vytvořit, po případě stihnout. Takže posléze pak žáci dotváří ty otázky v rybích kostích a pak diskutují a zapisují, jakým způsobem ty otázky vymýšleli. Opět, to už je trošku náročnější metakognitivní dovednost, kdy pak můžeme vidět třeba náznaky vyšších už myšlenkových procesů, kdy se objevují odpovědi typu vymýšleli jsme otázky tak, aby odpověď na ně byla dohledatelná v textu. Chtěli jsme, aby náš spolužák touto otázkou si uvědomil nějakou důležitou souvislost tématu. Pomohlo nám, že jsme si vyjasnili, jak text chápeme a na čem se shodujeme. I takovéto odpovědi mi pak už psali děti, když byli schopni s tou metodou rybí kosti pracovat. Ale samozřejmě jsou tam i nižší náznaky, kdy pomohlo nám, že jsme byli dva, napsali jsme, co nás první napadlo. Ale stále pro mě je to, že ty žáci se snaží nějakým způsobem metakognitivně přemýšlet. Opět tento list je obzvláštněn fotografií dobovou, kdy tady máme dobový portrét mužů 28. října a žáci pak dle svých poznatků, kdy můžou vyhledávat třeba ty osobnosti, můžeme napsat na tabuli muž 28. října a najděte, kdo to byli, přečtěte si něco o nich a posléze do těch bublin můžou zapsat nějakou myšlenku. Lidně i vtipnou se smajlíkama, což víme o Gaboru Šrobárovi, že se tvrdí, že šel náhodou kolem, tak ho tam přivzali jakožto Slováka. Takže to už je taková spíš aktivita na konec hodiny. Další pracovní list se týká Mnichovské dohody, kdy opět tady máme teda úkol, první je brainstorming, ale já bych, kdybych třeba učila poprvé o Mnichovské dohodě, tak bych tam tuto metodu nedělala a rovnou bych přešla na čtení Mnichovské dohody. Jinak, pokud s dětmi máte nějaké ty historické prameny, já doporučuji, pokud nemají aktivitu, potom to číst sami, vždycky ten text přečíst s nimi. Přečíst to dohromady celou třídou. Tam zjistíte, jestli právě tomu danému textu rozumí, nerozumí. Vysvětlíte ty daná slova. Protože jsem zjistila, že i když třeba četli sami a mohli používat internet nebo slovníky, oni stejně nebyli schopni nějakým způsobem těm slovům rozumět některým. Takže je možná fajn, když se sčítají ve čtení a společně nějakým způsobem pak zhodnotíme ten pramen, jestli tomu všichni žáci podle svých dovedností porozuměli. Takže tady pak společně bychom přečetli Mnichovskou dohodu a sami jste si všimli, že tento pracovní list je trošičku jiný než ty předešlé, tady je i práce se smajlíky. Pokud byste chtěli pracovat se smajlíky, tak můžete vytvořit něco podobného, jako je zde, kdy vlastně děti pak kroužkují, jak se jim daná aktivita plnila. Když pro ně byla náročná, tak zakroužkují smutného smajlíka. Pokud pro ně byla na pohodu, tak usměvavého
aspoň vy pak třeba můžete mít zpětnou vazbu, jaké ty metody jsou pro ně přijatelné a lehké, naopak, které jsou pro ně velmi těžké, s kterými třeba dále pracovat a nějak je rozvíjet. S touto metodou, nebo máme připravený tedy pracovní list nebo pramen a zde se seznamujeme s metodou Kalanukis Tempo, kdy děti mají pracovat ve dvojicích. Tuto metodu je nutné dětem předem vysvětlit. Ona není těžká, ale už i ta tabulka možná pro některé z nich bude vyvolávat stres. V podstatě do pravého sloupce si žáci píší poznámky, výpisky a postřehy a na základě těchto poznámek se pak pokouší o zobecnění, vyvození závěru do levého sloupce. Závěrečné shrnutí pak píší do odstavce, jakožto ucelený celek, nikoliv nějak bodově. Je to, co se dozvěděli o daném pramenu. Takže výpisky tady mohou být prvního října nebo vlastně ty státy, které podepsali Mnichovskou dohodu, což je Německo, Spojené království, Francie, Itálie, že tam se jednalo o vyklizení území, obsazování německými oddíly. Do levého sloupečku pak napíšeme třeba odstoupení sudeto německého území, určí mezinárodní výbor a tak dále. Takže to, co se týkalo toho daného pramene. Shrnutí může být takové, že tato dohoda určuje podmínky odstoupení sudeto německého území Německu, určuje pravidla a způsob, jak vše bude probíhat. Klíčovou roli zde má výbor států bez Československa. Takže aby si vlastně oni uvědomili, co pro nás ta Mnichovská dohoda znamenala. Že ta Mnichovská dohoda, což víme my všichni, byla o nás bez nás. Posléze pak se děti rozdělí do skupin a porovnají si svá shrnutí, v čem se shodují, v čem ne. Opět, toto je ta metakognitivní dovednost. Ve skupinách podrobí své závěry, srovnávají se s prací s jinými dvojicemi nebo skupinami a společně se dohodnou na shrnutí nejdůležitějších informací v textu. Další pracovní list je zaměřen na ten holokaustu a technika nebo metoda, která zde byla využita, je podvojní denní, kdy vlastně jsem si vybrala ukázku z knihy Mengeleho děvče. Vždy jsem vybrala nějaký odstavec a pod něj jsem zvolila tu metodu, kdy děti pracují ve dvojicích. Na pravé straně jsou moje zápisky, na pravé straně pak zápisky spolužáka. Prvotně žáci pracují sami. Sami si přečtou dané odstavce a z těch daných odstavců mají vystihnout vlastně tematiku holokaustu, ty nejdůležitější myšlenky daného odstavce, který se k holokaustu vztahuje. Takže děti čtou text, píší si zápisky, co si podle nich myslí ne, o tom, co jsou nejdůležitější myšlenky daného tématu. A posléze pak si sednou do dvojic, kdy se svým spolužákem řeší shodu nebo neshodu daných zápisků. Dvojitý zápisník nebo podvojný deník může vypadat též tak, že do levého sloupce žák píše věty z textu, jako samostatná práce, nějaká důležitá, zajímavá či šokující informace. A do pravého sloupce pak píšeme nějaký komentář, zdůvodnění, proč jsem si větu vybral a tak dále. Tak dalším úkolem, protože podle mě si myslím, že o holokaustu toho děti vědí hodně, to téma je celkově zajímá, tak tentokrát není to brainstorming, ale vyloženě je to
myšlenková mapa, kterou mají vytvořit na téma holokaustu, takže už to není jen bodově, druhá světová válka, židé a tak dále. Ale už pak dál pokračují židé, proč židé, takže k židům píší třeba norimberské procesy, nebo jdeme tomu klidně i křišťálová noc, pak plynové komory kdyby dali, tak zase dají třeba Auschwitz nebo Treblinka a jiné geta, popřípadě jiné informace, které dále rozvíjejí. To je rozdíl mezi myšlenkovou mapou a brainstormingem. Brainstorming jsou jenom pojmy, když to myšlenková mapa dále rozvíjí ty dané pojmy. Když jsem tento pracovní list dělala se svými dětmi, tak vám mohu říci, že často měli shodu v těch svých zápiscích a měli i velkou shodu v rámci tvoření myšlenkové mapy. Právě třetím úkolem, který navazuje na myšlenkovou mapu, je, aby porovnali, což je opět zase metakognitivní dovednost, myšlenkovou mapu se svým spolužákem a poznamenali si, kde se shodli, v případě, kde mají odlišné informace. Ale většinou teda děti se v tomto tématu shodují. Opět, tento pracovní list je ozvláštěn mapou tentokrát, ne obrázkem, ale mapou, kdy v podstatě, ale je to zase metoda kritického myšlení, otázky a odpovědi, kdy tady máme mapu, na té mapě máme zaznamenány všechny koncentrační tábory, vyhlazovací tábory a geta za druhé světové války a děti mají hledat v té dané mapě a odpovídat na dané otázky, v jaké zemi bylo nejvíc táborů, kde byla židovská geta, vyjmenovat koncentrační tábory, vyjmenovat třeba tábory na území Rakouska a tak dále. Opět, tím dále můžete pracovat, můžete se ptát, proč třeba myslí, že v Německu nebylo tolik koncentračních táborů a vyhlazovacích jako třeba v Polsku, z jakého důvodu. Takže zase opět můžete dále diskutovat a rozvíjet tento pracovní list. Nebo pouze třeba část. Já už vůbec jako dětem celkově ty pracovní listy nedávám. Protože mé děti, jak už jsem v projektech, tak už jsou přehnoceny pracovními listy. Tak já si vždycky vybírám jenom nějakou aktivitu. Dám jim to třeba jen do prezentace nebo na papír a děláme třeba, tady z toho, co vám ukazuju, tak třeba děláme v té hodině pouze jenom jednu. Nějakou třeba motivační nebo na to, aby si zapamatovali, aby něco poznali, aby něco pochopili. Nyní přejdeme k tématu jiného historického období, protože teď jsem vám ukazovala vlastně své portfolio, které pak na konci webináře budete mít k dispozici, ale společně samozřejmě spolupracuji s kolegy v rámci projektu s UJP, takže my i zaslíbila své portfolio kolegyně Andrá Svodová, která tvořila na husitství. A první pracovní list se týká události založení města Tábor. A zde máme aktivitu právě založenou na metodě plasteringu, kdy prvotně si mají přečíst text sami a posléze pak heslovitě mají udělat pavučinu na to dané město. Zde je teda použitá metoda plasteringu a tentokrát teda všechny asociace, ta pavučina, ty slova se vyhledávají v textu. Není to náhodné, je to vyloženě z textu, takže oni třeba najdou voda a vyloženě z textu zjistí, že voda byla široká, že tam třeba byl nějaký poloostrov. Jo, nebo že skály tam vyhledají a že skály byly vysoké. Zase, že tam byla nějaká zeď a vyloženě z textu tam mají jaká, že byla velká, že byla silná, že byla třeba tam hradba, ochrana a tak dále.
Posledním pak úkolem, opět takovým jako aktivizačním, je, že na základě informací, které si získal právě díky této metodě, je se pokusit vlastně nakreslit, jak husitské město Tábor mohlo vypadat. Další pracovní list se týká tématiky husitství. Opět, kdy prvotně je text, který si mají děti přečíst, po případě bych četla společně. Opět by tady mohla být i využitá metoda inzertu, že žáci nebo inzertu nebo semaforu, kdy žáci mohou zaškrtávat slova nebo věty, které nerozumí, společně o tom pak diskutovat, posléze pak vytvořit kreativní abecedu. Máme tady vlastně písmenka bez diakritiky. Žáci k jednotlivým písmenům abecedy píší asociace, které je napadají k husitství. Můžu vycházet z toho daného textu nad tím, anebo můžu psát cokoliv. Já teď nyní také učím v sedmé třídě, učíme tandemově s kolegyní Markétou Wagnerovou. Za mě tandemová výuka, kdy dva učitelé jsou ve výuce, je naprosto top. Obě vlastně my podobně smýšlíme v rámci hodin dějepisu. Právě hodně zaměřujeme naše hodiny na badatelství, na kritické myšlení. Takže jsme tohle využili, aniž vlastně by děti měli nějaký text a byli schopni, pokud věděli písmenka, protože třeba kvě je velmi náročné, dvojité V, tak skutečně jako byli schopni dát poměrně tu abecedu celou, aniž by nějaký text měli. Jako opakování v rámci vlastně husitství. Takže za mě kreativní abeceda opět dokonalá metoda, kde jsou úspěšní všichni žáci. Nejen intaktní, ale i žáci se specifickými poruchami učení, žáci s jako mentální poruchou a tak dále. Tak, tento pracovní list pak je dále obzvláštněn. Opět o zvláštním obrázky, kde mají žáci zapojit svou fantazii a nad postavy zakreslit bubliny a pokusit se vymyslet, co mohou říci, nebo co mohli říkat. V podstatě takový komiks. Když řešíme pak s kolegy i z UJEPu, nebo celkově i s kolegy, tak opravdu jako tady ty, jsou to úplně vyloženě metody, ale o zvláštění té výuky děti baví. Baví děti obrázky, karikatury, baví děti právě tvořit nějaké bubliny, tvořit komiksy. A tady máme i na konci úkol číslo 4, protože v dnešní době samozřejmě všechny děti používají lajky, takže pak vlastně měli dát like nebo dislike o tom, co se dozvěděli o husitství a i zdůvodnit, z jakého důvodu je pro ně husitství, se jim líbí nebo nelíbí. Takže opět tady metoda se smajlíky. A to je takový úvod, co jsem vám říkala. To jsou pracovní listy, které dle mého názoru jsou schopny nějakým způsobem pojmout všichni žáci. Já neříkám, že všichni budou úspěšní a všichni to stoprocentně vyplní. Na druhou stranu, co my chceme po dětech? Aby byli stoprocentně úspěšní v dnešní době, nebo aby, když v dnešní době máme inkluzi, aby prostě víme dle svých možností a dovedností nějakým způsobem byli schopni ukotvit ten druh práce. Takže tady jsem vám chtěla ukázat spíše variantu lehčích pracovních listů a lehčích metod i v rámci té metakognice. Pokud ale samozřejmě máte intaktní žáky, třeba jste učitelé ze střední škol, pracujete s metodami kritického myšlení, tak jsem si nakonec vlastně našeho webináře ještě připravila dva pracovní listy, které jsou více metakognitivní, které právě pracují s tou metakognicí do hloubky. A první pracovní list je atentát na Františka Ferdinanda de Este, kdy samozřejmě na začátku je zase nějaká
aktivizující, je zde aktivizující obrázek, kde mají děti popsat, co se děje na obrázku. Já i tento pracovní list využívám ve své třídě. Teď vlastně už v 8. třídě jsem tento pracovní list využila právě u těch dětí, u své třídy, kde jsou ty děti z SPU LMP. Tak aspoň u té jedničky jsou všichni žáci schopni nějakým způsobem popsat, co se děje na obrázku. Popisují třeba aspoň automobil, nebo že tam je samozřejmě nějaký střelec. Ti, co mají povědomí o tomto tématu, tak vědí, že to je Gavrilo princip, že je to teda atentát na Františka Ferdinanda de Este a jeho ženu Joffy. Jsou schopni také říci, kdy a kde se stala ta událost. Ale celkově já prostě chci, aby popsali ten obrázek. Vyloženě, že tam je strom, auto, policie, nějací lidé, cokoliv prostě. Pro mě jakýkoliv detail je vždycky hodnocen pozitivně. Druhý úkol pak je vlastně text, kdy tentokrát ten text čtu já sama, protože posléze úkoly jsou už hodně metakognitivní, které následují. Takže čtu sama, ptám se po každé větě na porozumění textu, jestli je tam nějaké slovo, kterému nerozuměli děti, nebo celkově té větě. Ptám se i na porozumění té dané věty, abych viděla, že skutečně není problém v tom historickém pramenu. Když je text přečten, tak se jdeme věnovat právě už metakognitivním dovednostem, kdy děti mají vytvořit otázky či tvrzení k danému textu, které se musí týkat atentátu na Františka Ferdinanda de Este. Takže prvním úkolem je, co v textu je a co tam čtenář může výslovně vyhledat. Jo, tak to ještě není tak náročné. Je tam jasně dané, že Ferdinand i Joffie podlehli atentátu. Že Gavrilo střelil dvě rány, že měl poloautomatickou pistoli. To jsou ještě schopné, to není těžký úkol. Teď už přicházíme ale k tomu těžší variantě, co v textu není, ale co z něj vyplývá. Máte tam i příklad, když je tam i příklad s atentátníkem, byly vedeny výslechy. Vyloženě teď budu citovat, protože jsem to s dětmi nedávno dělala, tak skutečně byli schopni napsat třeba atentátník byl posléze dopaden, oběti se milovali, atentátníků bylo víc. A pak ta nejtěžší varianta, co v textu není, co z něj odvodit nelze, ale pomůže pochopit událost. Opět tam máte příklad a za mě už je to velmi metakognitivní dovednost. Tady přiznávám, že žáci se specifickými poruchami učení nejsou schopni vytvořit. Vlastně oni ani nechápou, co se po nich chce. Ale někteří žáci byli schopni například napsat, Sarajevo nemělo dobré vztahy s Rakouskem Uherskem, byla první světová válka, kdy byl princip v atentátu neúspěšný. Posléze pak přejdeme k pokládání otázek spolužákům a pak mají zapsat tu nejvhodnější odpověď. Vlastně cílem celého tohoto pracovního listu je to, že žáky vedeme pomocí obrázku a toho textu pochopení atentátu na Františka Ferdinanda de Este. Důležité vlastně je, aby pochopili, že tento čin fakticky vedl počátku první světové války. Byla to ta příčina. Nicméně pravděpodobně by i bez toho atentátu válka první světová byla. A to už je právě to metakognitivní uvažování, které není pro všechny žáky, ale myslím si, že je to zajímavá forma. Ne třeba vždycky, ale zajímavá forma vedení hodin dějepisu. Je také třeba dobré, když máte takové děti ve třídě, je rozdělit do skupiny.
kdy ty intaktní vedou ty žáky s nějakými specifickými poruchami. Já vlastně takto vedla nyní, protože jsem i koordinátorka D+, a jednou za čas vedu lekci, kterou nám D+ vytvoří, a nyní jsem s touto třídou měla lekci na 90. léta roku 1980. Nebo po revoluci 1989, jak se žilo po revoluci. Byly tam fotografie Klauze a Zemana, kdy děti znali teda, to znali pány, ale třeba když jsem se zeptala, jaký prezident byl v 90. letech, tak tam i padla odpověď Edvard Beneš. Jo, takže i s tímto se můžeme setkat, ale já pokud teda mám takovou těžkou lekci bez v této třídě, tak skutečně využívám skupinové práce, kdy ty děti mám rozdělený na intaktní a s STUčkem LMT a oni skutečně už jsou zvyklí si navzájem pomáhat a ty intaktní vedou vlastně ty žáky se specifickými poruchami učení a nakonec vlastně byli schopni ten pracovní list vyplnit a podle mě jako na velmi vysoké úrovni. Používali, byli jsme v počítačových učebnách, používali internet, používali i dobové prameny, kdy měli nějakou filmovou ukázku a měli tam i vlastně text od Václava Havla, ale prostě i takové jako děti jsou schopni tento druh práce, pokud se s nimi pracuje a nevzdáte to, ukotvit a dát to. A za mě, já mám ráda, když ten dějepis je obzvláštněn něčím takovým, když to není strohé učení, jenom učebnice tabule, tak za mě jsou metody kritického myšlení velkým přínosem do výuky dějepisu. Stejně jako badatelská činnost. Tak a poslední pracovní list je zaměřený na pakt Ribbentrop-Molotov. Opět na začátku máme fotografii, kdy děti mají odpovědět na otázky, zkusit, protože už by měli mít také opět povědomí trošičku o tom, kdo je kdo, takže tady často jako vědí, kdo je Lenin na obrázku, tam na tom daném obraze poznají Stalina. Pravda, že jako Ribbentropa-Molotova jako neznají, nicméně aspoň jako částečně se chytají. Posléze opět přicházíme ke čtenému textu, což je zkrácená verze paktu. A tady opět je vlastně úkol číslo 3. Jednoduchý. A opět je to metoda kritického myšlení. Otázka odpověď, kdy v textu vlastně oni z textu oni odpovídají. Takže to je poměrně jednoduchý úkol pro čtenářský zdatné čtenáře, který ovládá čtenářskou gramotnost. Ale pak už přecházíme k těžšímu úkolu, kdy ke smlouvě byl také tajný dodatek. A než si přečtete text, tak si ty děti mají určit, s jakým záměrem ho budou číst. Pod tím máte právě i vypsané strategie, protože pokud už se zabýváte kritickým myšlením, tak oni už znají, protože jim sama říkám, že teď přejdeme k myšlenkové mapě a tak dále a tak dále. Takže pak oni vlastně už tu strategii napíší a měli by ji zdůvodnit. Od dětí zaznělo, že třeba můj závěr nebo záměr je takový, že by se rád dozvěděl více informací o smlouvě mezi Německem a Sovětským svazem, čeho se týká tajný dodatek a jiné. Strategie často děti dávají předpovídání, že dopředu si zapíší, co již o paktu věděli, takže strategie je často předpovídání, nebo hlavně ty otázky, vlastně ten text třetí. Jejich zdůvodnění je, že třeba předpovídání jsem si zvolil proto, že už mám o Německu a Sovětském svazu určitou představu z toho, co už vím a tak dále. Tak a pak pracovní list právě končí, že mají zhodnotit, nakolik se jim podařilo dosáhnout toho svého záměru a úspěšnost té své strategie. Ty poslední dva pracovní listy už beru takové těžší, které jsou skutečně fakt zaměřené spíše na ty metakognitivní dovednosti. Jinak tak vám bude zaslán, pokud budete mít zájem, tak si napište. Vlastně to, co jsem vám tady ukázala, tak vám
Tyto pracovní listy budou k dispozici, pokud si zažádáte, tak jsem to dala do hlasu. Je to teda 8 pracovních listů na nejnovější dějiny. Není tam to husitství. Týká se to vlastně toho, co jsem tady představovala, takže záleží na vás. Tak co se týče badatelské výuky, tak já si myslím, že pokud učitel jede ve metodách kritického myšlení, tak není vůbec obtížné přejít na badatelskou výuku, protože badatelská výuka mi přijde podobná. Formativní hodnocení, tak to už je obtížnější. To už záleží na tom daném učiteli, jestli skutečně formativně hodnotit chce všechny děti, protože formativní hodnocení je velmi náročné časově, dle mého názoru. Takže to už pak záleží na každém jednotlivci. Ale badatelská výuka a metody kritického myšlení jdou, dle mého názoru, ruku v ruce. A jak motivovat kolegy, aby se připojili? No, tak Honzí, nevím, tak jim dejde mě kontakt, já už s tím nějak poradím. Můžou navštívit klidně nějaké setkání. Určitě se tomu nebráníme, tak můžou přijít mezi nás a vidět, jak pracuje ta skupina učící se komunity na Teplicku, popřípadě už i na Ústecku, stejně jako skupiny v rámci SIPO. Myslím si, že obě skupiny, jak SIPO na Teplicku i Ústecku, patří, nebo jsou tam učitelé velmi milí, příjemní a učitelé, kteří hodně inspirují ostatní, i mě. Kdyby náhodou třeba někdo se chtěl spojit nebo s námi nějakýmkoliv způsobem spolupracovat v rámci, jste třeba, já nevím, tady z okolí Teplická, Ústecká, tak na konci určitě máte můj e-mail v prezentaci, tak si klidně ozvěte, ráda uvítám nové členy, protože ráda spolupracuji s inspirativními učiteli, kteří i mě do výuky dávají hrozně moc. Tak já myslím, že už čas se asi nachýlil. Děkuju vám všem, že jste to se mnou tu hodinku vydrželi a mějte se krásně, třeba ještě někdy někde.